Já mám dneska tak večer už, tak já se teda zamknu auto a běžím takhle v podvečer na blbou poradu. Dobrý den, takže vítám vás u dnešní porady. Chtěl bych vám teda dneska ukázat nový projekt a pozval jsem vás to z důvodu, abyste mě ohodnotili a taky prostě se zeptali na pár otázek. Jste připraveni? Máte teda za začátku nějaké otázky? Ne, dobře. Pokračuj. Tak jo, začneme teda. Mojím teda projektem je můj vlastní Discord server. Já vás teda vysvětlím, proč jsem se tento projekt vůbec založil. Z jakého důvodu? Tento projekt jsem se teda založil z důvodu, nebo je ten server, abych se mohl lépe domlouvat a komunikovat s fanoušky. A pak ještě takový jeden důvod, aby si fanoušci mohli vlastně ke mně dostat do videa. Máte třeba něco na doplnění, nebo chcete se na něco zeptat? Jo. Dobře, tak to máš hned první, jo? Jak se můžu dostat k vám na server? K nám na server se dostanete úplně jednoduchým způsobem. V popisku mojeho videa a streamu bude vždycky odkaz na ten Discord server, který si skopírujete a dáte, když dáte dole to plusko na tom Discord serveru a dáte připojit se na server, tak vám to automaticky na ten server připojí. Pavle, máš nějakou otázku? Máte na serveru nějaké role pro diváky, třeba například fanoušek, a když tak, jak můžou diváci takovou roli získat? Já na tuto otázku odpovím takto. Roli fanoušek, já takhle přizadím, že máme na serveru roli fanoušek, se lze získat úplně jednoduchým způsobem. Připojíte se do místnosti čekárna, kde já si vás tý čekárny mluvnu k sobě do místnosti, a jakmile já si vás mluvnu, tak se vás zeptám, jestli mě odebíráte, pokud řeknete ano a já si to ověřím, tak vám tu roli dám. Je to tak, stačí ti taková to odpověď nebo ještě ano, něco? Ano, ano, děkuju. Dobře, Tomáši, nějakou máš ještě otázku? Já mám ještě otázku, jo. Dobře. Jak se můžu dostat k vám na server? Teda, jak se můžu dostat do videa? Do videa se dostaneš úplně jednoduchým způsobem. Okay. Děkuji taky za krásný dotaz. Do videa se dostaneš jednoduchým způsobem, nebo spíš jak se rozvíjíš, jak se můžeš dostat do videa. Jakmile já chci někým s fanouškama natočit video, tak o tom natočím video na YouTube a taky napíšu podmínky na Discord. Takže v podstatě zatím takhle nevíme, co budu natáčet s fanouškama, ale pokud něco bude, tak vždycky o tom bude video, takže doporučuji jakoby sledovat kanál. No. Máš ještě nějakou otázky, Pavle? Ne. Já teda řeknu, že jak jsem už říkal, místnost vlastně na tom Discord serveru jsou rozděleny nějaké jako místnosti, je to tam rozdělené podle sloupců, každý ten sloupec se nějak jmenuje a podle toho sloupce, jak je pojmenovaný, tak jsou tam i ty místnosti. Jsou tam taky místnosti pro pokec, jako třeba, že pokecáš s kámošema, že pokecáš čau čau, tak proto jsou tam pokec 1, 2 a 3. Poté jsou tam místnosti, které jsou důležité třeba jako pro takové informace, takže chat, kde se píšete, pravidla, pak jsou tam levely a také jsou tam připojení, jako když se někdo připojí, to tam pak uvidíte, vám pak ještě možná, pokud se na ně to zeptáte, dokážu vysvětlit. Pak jsou tam ještě místnosti kanceláře a poradna, což je vlastně provedení toho Discordu. Tož není vlastně pro lidi nějakým způsobem zajímavé. A co je tam důležité, tak je místnost čekárna. Jakmile do té čekárny se napojíš, tak říkám, to je vlastně, když máš nějaký problém, tak se tam napojíš. Já nebo kolegové, kdo tam bude mít adminy a tak, se tě mluvnou a vyřeší s tebou daný problém. Pak jsou tam ještě různé role, ale k těm se ty role zatím nejsou nějakým způsobem podstatný. Je tam majitel, střihač a VIPčka a moderátor a fanoušek. Vy jako diváci můžete získat jenom roli fanoušek a moderátor. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole, rozumíš tomu? VIP, majitel a střihač jsou jenom pro lidi, co nejsou jakoby fanoušci, ale jsou... V podstatě to je prostě pro lidi, kteří mají větší pravomoc, kteří prostě na tom Discord serveru něco můžou dělat, jako panovat. Tak jo, děkuji, že jste došli oba na poradu. Byla taková kratička, ale důležitá si myslím. Tady se každý položte cedulku a hodnoťte mi prosím, jak to je to hodnotit. Já se kouknu nahoru, abych to neviděl. Můžu? Ano.
Takže 10, děkuji ti moc. A 10, taky vám děkuju. A děkuju, že to teda dorazili na poradu. Kam jdeš, ještě jsem nedomluvil po celu. Naschle, už to tady nevydržím, čau.